Pane mladý, my čekáme. V kolika letech a v jakém roce byl Napoleon Bonaparte povýšen na hodnost brigádního generála? Já úplně... Pane mladý, víte to, nebo to nevíte? No, my jsme se tohle úplně neučili. Pane mladý? Podle paragrafu... Podle paragrafu? Pane mladý! Já bych vám chtěl... Pane mladý! Já mám také otázku. Proč na sobě nemáte kalhoty, pane mladý? Co? Pane mladý! Potřebuji víc času. Pane mladý! Co? Co tady děláte? Vy a já. Teď budeme nejlepší kamarádi. Co? Budeme? Co?